Terezínský pevnostní příkop na jeden den zaplavila voda z nedaleké Ohře. Do města se totiž vrátily poslední pirátské války. Akce v režii pirátů, korzárů a mořských vlků se konala 13. srpna za účasti více než stovky účinkujících a pomocníků. Jsou to slavnosti, které byly ukončeny covidem v roce 2019, předtím byly 4 roky a teď vlastně navazujeme po covidové situaci, takže doufám, že všem se ta událost bude líbit a že se to stane tradicí, která se bude opakovat každý rok. A jelikož jsme navazovali po tak dlouhé době, tak jsme si netroufli úplně v zásadě nějaké velké změny dělat. Pouze třeba co se týká aktivit dětských, tak jsme se zapojili s místními spolky, zde osmičkou, která tady vlastně v Terezíně bude nově figurovat jako další aktivita na sociální služby a děti. V průběhu dne měli návštěvníci možnost prohlédnout si ukázky modelů lodí, projet se na lodičkách nebo absolvovat přednášku o historii Terezína a dodnes funkčním vodním systému z 18. století. Právě díky němu byl pevnostní příkop zatopen. Zlatým hřebem programu, ve kterém nechyběly ani pouťové atrakce a živá hudba, byla ovšem pirátská bitva s efekty, puškami a děly. Letos na téma Vzpoura otroků. Je to vlastně boj o svobodu otroků. Vždycky to téma se snažíme měnit, aby aspoň ta bitva byla jako různorodá. My jsme hlavním pořadatelem, ale samozřejmě bez spolku by to nešlo. Takže musím La Grace a všechny jejich příznivci, kteří jsou i mimo Českou republiku a vlastně vidíte je všechny tady v kostýmech. Dále je to samozřejmě město Terezín, který poskytlo technický zázemí a povolilo nám zatopit vlastně část pevnosti. A potom spolky jako hasiči města Terezín, kteří jsou naprosto úžasní, pomáhají nám po celý den, včetně nápustě. Povodí Ohře, že nám vlastně povolilo využít vodu i přesto, že to bylo velice na hraně. A ostatní spolky, které se podílejí, myslím, že bez nich by to rozhodně nešlo, i když ta snaha naše je veliká, ale opravdu bez nich by to nemělo smysl. Svobodné bratrstvo mořských žebráků statečně bojovalo proti otrokářskému gengu Olafa Ketchupsona ze Španělska. Lodě byly plné nejen vojáků, ale i mužů, žen a dětí, kteří ctili potřebu pomoci utlačovaným. Dobro nakonec zvítězilo nad zlem a otrokářský gang byl poražen. Pořádající Terezín město změny doufá, že to diváci ocenili.